tom. To nebo já budu pak dole. Tak, on mě ho tak vyhodí potom. On to neukáže. To doufám. Tak se tady snažíme s tím. Aby tam bylo trošku vidět. Já se takhle natočím občas. Jak mi to hezky jde. Trochu. Je to mastný nebo co? To je pravda. To je tím dopíno. Kdybych měl mít aspoň cigáru, to by mě dopadá, ale to vypadá zajímavý jejc. Za tohle školník placený? Ne. Školník je tady placený za všecko vlastně. Ten tady je poslední ten. Poslední. Má nejmíň peněz. Říkají, že má nejvíc, ale on jich tak moc nemá. Škoda filmu zase kvůli tomu. Na tu čárku to bude chtít štafle, koukám. No já budu muset pro štafle, protože tam je dole, no. Teď to tam mělo být, tak jsem si povyskočil. Je to tam.